Já tě zdravím, chlape, tak je to tady. A v podstatě už jsem z toho dostal, já mám ten můstek je malý, jo, to je na 24 V, a když se dostávám přes 12, tak už mi to tady kope, takže jsem objednal jiný můstky. Ale já bych od tebe potřeboval jednu věc. V podstatě tadyhle to bych tu takhle nechal, jak je, přišrouboval bych to k tomu a tady by chtěl našroubovat to malý kolečko, co si udělal. Jo, že by třeba tady byla jako hřídel, tady by bylo velký kolo a k tomu by bylo na dílku toho řetězu, aby už jsme ho neměnili, to malý. Tak já bych od toho potřeboval, kdybych mohl dneska na večer k tobě přifrknout, já nevím, 7 v 8, že bychom sundali tu šlapku a ty bys mi tu vyvrtal tu díru a udělal závit na ten šroubek, jestli si pamatuješ, jaký tam byl závit. Já to mám všechno tam, nechce se mi tam běžet do lesa. A já bych vlastně jenom přendal sem z toho motůrku to malý kolečko a už bychom se dostali do toho, že bych vyzkoušel, jak jsme na tom. Aby se zbytečně nekupovalo malý a velký znovu ten převod a uvidíme, co mi to udělá, kolik to už bude dávat. Tak jestli bys s tím takhle souhlasil, napiš mi čas, kdybych měl přifrčet, ale já dřív jak v 7 nemůžu. Jo, tak zkus to nějak vymyslet. Já ti děkuji a drž se, chlape, ať se ti daří. Ahoj.